instruktorka psychomotorického vývoje dětí do jednoho roku života, ale cvičí i se staršíma dětma a o to nám za chvíličku víc poví. A vlastně to zakladatelka Mimi poradny a má také online kurz Krok za krokem a Maminko pohladně. Ale Peťa to samozřejmě dělá mnohem víc. Peťo, já tě moc vítám, děkuji, že jsi udělala čas, ale hlavně ještě chci říct, že Peťka je součástí mého kurzu Dvě duše na jagamace po porodu, kde se zasoustředila na ty miminka vlastně do třech měsíců života, do třech měsíců. A tam se vlastně věnuje tomu vývoji, vlastně, jakým prochází to miminko, jakým tím vlastně chybám bychom se měli vyvarovat a potom také ukazuje vlastně, jak to miminko nosit, jak ho chovat a má tam takový hezké tři příspěvky. Takže Peťko, moc děkuju. A já se tě rovnou zeptám. Ty vlastně jsi teda lektorka, instruktorka psychomotorického vývoje dětí, ale specializuješ se hlavně na ten první rok života. Takže povíš nám něco o tom? Ahoj Veru, děkuju za pozvání, moc vás zdravím. Moc krásně jsi to uvedla, už jsme to všechno obsáhli v podstatě. Ono i to slovo psychomotorický vývoj je to takový, až bych trošku řekla, odstrašující. Mí to tak jako, no. V podstatě se jedná o to, že to slovo zahrnuje vlastně kompletní vývoj toho dítěte, jak po té stránce psychické, tak vlastně i té motorické. A já se věnuju úplně já jsem zjistila vlastně postupem času, že i ty miminka jsou vlastně úplně moje jako srdcová záležitost, že to je prostě to ono, co jako mě baví úplně nejvíc. Cvičím s dětmi, teda i staršími do 2, 2,5 let. Mm-hmm. Mám v mimi poradně i 2 skvělé lektorky, které mi s tím pak už pomáhají, s těmi dětmi staršími, lezoucí a starší, takže si pak ty dětičky takhle jako rozdělujeme a oni zase jsou skvělí přesně v tom, ty holčiny, že vlastně zas je baví taková už ta akce s těma dětma, jo. Takže si myslím, že jsme si v tom tam jako každá našla to svoje. A to si myslím, že je důležitý, jako taky si říct, jako kde mám já takový to svoje místo. Takže moje srdcová záležitost jsou miminka, taky mě vlastně moc baví. Vidíš tam jakoby na nich ten efekt toho cvičení, té péče, ta maminka, když jako ví vlastně, proč to dělá a může to děťátko sledovat. Tak já i na těch mamkách vlastně dost jako vidím, že si jsou takový jako jistý. Spoustu věcí si pak jsou schopni ustát i třeba před svým okolím ve chvíli, kdy prostě, nevím, teď nechci říct, že ty babičky třeba nám do toho nějak jako, oni to myslejí dobře, já to vůbec teď jako nemyslím ve špatném jako smyslu, ale může se stát prostě, že tak a už sedí a tak někde posadějí, nebo začnou vodit za ruce, nebo jsou různý takový, kdy ty invence, že prostě se nám snaží tak jako hezky pomoct, ale vlastně my už dneska spoustu věcí víme, než prostě oni nevěděli tenkrát nic o vývoji, takže my už zase už vycházíme vlastně z něčeho, už máme nějaký zpětný vazby, co pak v dospělosti v podstatě tyhle ty předčasné věci dělají na té prostě postuře, jaký pak můžeme mít třeba trápení. Jasně, to se neprojeví hned, bude to v 10 skolioza, ve 40 vyřezlá plotýnka, to jsou všechno věci samozřejmě, které my hned nevidíme, samozřejmě to děťátko přežije jakoukoliv péči, ale ta maminka si pak dokáže i ustát právě i ty názory okolí, protože vlastně ona jako ten vývoj zná a to děťátko tak hezky doprovází. A nebo se dost často setkávám s tím, že ty mamky jsou maličko ztracený, pokud to děťátko jde pomalej tím vývojem, tak takový to srovnávání se. Jasně, já to všude říkám, já myslím, že spousta maminek i nějak si to taky jako na té vědomí úrovni říká, jako že se nesrovnávají děti, ale nedá nám to. A fakt jako píšou mě mamky, nebo i u mě prostě v kurzu řešíme relativně často, nebo i to okolí právě nás tlačí do toho, a on ještě nesedí a ještě nechodí, ale tamhle už Petruška chodí od sousedů, jo, prostě, takže i to okolí má tendenci srovnávat, takže ta maminka pak, když ty informace má, tak prostě si je taková, jako bych řekla, i jistější, je klidnější. Třeba pro mě to bylo i vlastně ten příchod jako dětí. Najednou jsem si říkala, jsem takový asi jako v celku akční jako člověk a najednou, když to bylo jako to přebalování a koní, říkám, to není možný, jako tak ještě pojďme jako něco dělat, jo, že jako tak co já
s tím miminkem tady prostě. Takže vlastně je to taková pak ta náplň dne, kdy vlastně fakt najednou je to jako skvělý, že ty víš, jako co máš pozorovat na tom děťátku a říkáš si, ty jo, teď prostě, jo, teď třeba nohy nahoře, nebo ty jo, teď bok, jo, a vlastně já mám pocit, že najednou nějak i jako víme, co máme vlastně sledovat a jak to má probíhat. A teď jako nemyslím, že ten rodič musí být nějaký jako super expert prostě na vývoj, že fakt jako není to věda pro medvěda, že zase toho nemusíme dělat úplně jako, že by ta maminka měla být nějaká vyděšená, jako že bude mít miminko, ale co jako teda, to jako nevím. Takže se snažím ty rodiče hezkou formou províst a spíše upozorňovat na takový vlastně milníky, který v tom vývoji jsou a co je důležitý tam vlastně pohlídat, no. Takže prostě mě ty miminka, to je právě to, že tam to je prostě úplně nejvíc vidět a v podstatě v tom prvním roce, já nevím, kdybychom si to tak jako představili, že fakt to děťátko teď je v té plodové vodě s tou maminkou, že jo, teď je tam ten stálý kontakt a nezná změny poloh, gravitaci, prostě nemusí trávit, jíst, pít, vylučovat. A když se narodí, že jo, tak je tam toho jako moc novýho. A my prostě to miminko, tak můžeme jako hezky doprovodit a zároveň my vlastně, jak kdyby se to jako programovalo, nebo teď úplně nevím, jako to slovo, tak jako když stavíme dům, tak prostě ty základy chceme mít dobrý. A ten základ a ten vlastně, ten stereotyp těch pohybů, to, jak budeme chodit, jak budeme se koncentrovat, jak si budeme pamatovat, tak to právě se vlastně vytváří, zapisuje se, protože to děťátko je potom narození, se stále vyvíjí se centrální nervový systém, prostě to děťátko v podstatě se narodí ve všech směrech, takový jako ještě nedozrálý. A všechno tohleto se vlastně do něj tak jako vpisuje právě úplně nejvíc v tom prvním roce života. Jako dá se samozřejmě s tím vždycky něco dělat, vždycky můžeme zpětně cvičit. I my dospěláci se zpětně můžeme vracet k tomu a nastavovat to svoje tělo do těch správných stereotypů. To veru, to budeš ty na to prostě expert, jo, že vlastně přesně i po tom porodu já se potřebuju těhotenství, potřebuju se zase vrátit k nějakému správnému prostě držení těla, jak je to důležitý. A když to tam nemáme předtím, tak prostě o to víc na to musíme zamakat potom. A určitě mě dáš za pravdu, že vlastně čím jsme starší, tím nám to jako trvá díl. Není to nikdy o tom, že by to nešlo, ale trvá nám to dlouho a možná už tam budeme mít prostě nějaký věci, kdy fakt už máme nějaké jako změny na těle, kdy prostě to už nepůjde třeba v takové kvalitě, protože prostě už jsme někde třeba nevím, tak zkrácený, nebo už tam jsou nějaké kloubní změny nebo cokoliv, že už to vlastně nejde. Takže u těch dětí je vlastně tohle zásadní, takže na těch miminkách je jednak je to prostě je nepopsaný období, papír. Přesně, jo, takže jednak je to období, kdy vlastně je to velice jako důležitý a pak je to taky na nich krásně vidět ta odezva, ty naší péče a hry, takový ty vědomí hry, kdy já vím, jako co dělám s tím děťátkem. Tak to prostě tam mám já takovou jako. Jo, Peti, ty jsi řekla spoustu věcí, které se dají rozvíjet, ale mě tam nejvíc trklo to, že jsi mluvila přesně, že jako oni vlastně, jak se v tom prvním roce života vyvíjí, že to je vlastně úplně neskutečný, co my jim jako máme můžeme dopřát, aby vlastně ten vývoj vlastně opravdu byl, aby šly ty věci jakoby za sebou, což je prostě fakt jako důležitý, aby to šlo jakoby za sebou, aby se něco nepřeskočilo. Protože pak to děťátko třeba opravdu nemusí to nějakou dobu řešit, ale zase třeba ve škole se to může projevit, když už si jako bude muset sednout do té lavice, to tělo na to třeba zareaguje a pak je to zase puberta, že jo, zase hormony přijdou další a pak to projeví se třeba v těhotenství. Ono fakt to tělo to dává v takových vlnách najevo a ukazuje to. A pak kolem, mám pocit, že kolem 40, že se nejvíc ozývají dospěláci, že to jako teď teda mi to tělo řeklo, aha, tak tohle nefungovalo vlastně už dlouho, ale teď už mi to fakt bolí. A mám pocit, že to je ten takový proces, to může mít, a to je 40 třeba let. A když to děťátko dostane, jakoby tu vědomou péči vlastně vědomou opravdu, tak je to podle mě krásný a co víc vlastně jakoby dopřát, ale přesně jak říkáš, když se vlastně miminko vertikalizuje, tak stejně tak je to i ta máma. I ta máma vlastně po tom porodu, ona se taky vertikalizuje. Ona vlastně v tom těhotenském postavení těla, jak ho drží, tak ona je vlastně v tom opravdu prohnutí a je prostě to tělo je úplně jako šejdrem, bych řekla. Ale po tom porodu zase má možnost úplně vodnuli, stejně jako to děťátko, vodnuli to tělo postavit a má tam neskutečnou výhodu v tom, že jí kolují tělem ty hormony.
A vlastně oni strašně pomáhají ty svaly jakoby opravdu dát do té jakoby polohy tam, kde byly třeba, ne, že jako před porodem, ale prostě, aby opravdu to tělo se začalo efektivně zase regenerovat. A čím dřív tím žena začne, tak tím je to lepší. A přesně tak je to s tím miminkem, že jo, nenechávat něco až potom a ono se to nějak stane samo. Ale když už tam ta máma cítí, že něco není v pořádku, tak na to reagovat, což mě vlastně přivádí na otázku Peti, když teda chceme tomu věnovat tu pozornost a péči, tak kdy je nejlepší se o to tak jako zajímat, o ten psychomotorický vývoj toho děťátka? No, to je taková dobrá otázka. Jako nejvíc bych řekla, že samozřejmě jako i ze své zkušenosti, tak pokud jsem maminka, gor třeba teda prvorodička, čekám první děťátko, tak vlastně úplně to těhotenství je vlastně přesně ta doba, kdy mám pocit, nebo aspoň já jsem to takhle měla a mám odezvy od různých prostě žen, že přesně máme tam na to ten jako čas relativně, samozřejmě máme nějaké povinnosti, ale tak jako máme tam a jsme takový jako přijímající, takový fakt jako nasákavý houby k těm informacím. No ale ve chvíli, kdy prostě samozřejmě porodíme, to tělo zaplaví mixáž úplně prostě jiných hormonů, já jako fakt a najednou tak se tak říká, že jo, že týkující maminky, že jsme prostě trošku na jiný vlně, tak a už ten, i ten čas prostě pak najít si s tím miminkem, ten čas, kdy a jako chci jako vlastně soustředit se a přijímat nové informace, jde to, samozřejmě jde to, ale už je to takový náročnější, takže já jsem úplně nejšťastnější, když to teda šlo, tak jsem dělala kurzy i fyzický pro nastávající rodiče, kdy jsme opravdu si tam říkali takový fakt jako základ, přesně, není to věda, ale je dobrý ty informace jako mít a vědět, co já v tom začátku, na co si mám dát pozor. To přesně bylo i vlastně, když jsem přemýšlela, co do toho kurzu dát, říkám, prostě tam musí zaznít první 3 měsíce věku, protože, k tobě jako bonus do kurzu, protože prostě na ty jsme většinou my sami doma. A první 3 měsíce věku jsou naprostým milníkem vlastně v tom dalším vývoji, jak to dál bude probíhat. Takže jako není potřeba, aby maminka těhotná nastudovávala první rok života dítěte, jak to má jít. To já ani třeba na tom kurzu vůbec nedělám. Já se soustředím na první 3 měsíce prostě po porodu, jak z pohledu trošku i té maminky, co se týká 6 nedělí, jsem zastánkyně spíš takového klidnějšího 6 nedělí, takže tam tak jako, aby opravdu to miminko bylo té maminky, říkáme si, na co si dát jako pozor, zároveň je to za spoluha na bříšku pro to dítě, jo? Takže jsou tam věci jak z pohledu té maminky, když ona odpočívá, tak i z pohledu toho děťátka, když opravdu si to dovolej společně a má ho ta maminka prostě u sebe. No a pak už relativně prostě, když tomu děťátku budou ty 3 měsíce, zvládneme to krásně, to dítě se nám prostě zastabilizuje v ose na zádech, zvládne takový opravdu to usazení se na zádička, na bříšku, tak pak už ten vývoj nastartuje nádherně dál a tam už v podstatě si myslím, že je docela prostor si třeba dostudovávat nějaké informace, hledat si, jo, už jako pokračovat s tím děťátkem, ale já, kdybych mohla doporučit prostě nastávajícím mamkám, tak fakt doporučím zaměřit se na první 3 měsíce věku prostě děťátka, ať už, protože o čem to tam je? Tam je to prostě teda o tom kontaktu, protože děti jsou nošenci, takže prostě jasně budeme hodně chovat, nosit, prostě ano, mazlit, anebo budu odpočívat a budu mít to děťátko u sebe, ale vlastně je to hodně zatím o té naší náruči, tam zatím jako se nedá mluvit vlastně o žádným velkým cvičení, takže tam je to o takových jako drobnůstkách, které my můžeme udělat správně, aby to děťátko opravdu jako tam mělo kvalitní první zpřímení na břichu a stabilitu prostě v ose na zádech, co se týká zase teda polohy jako zad. No. Jo, to říkáš přesně, Peti. A ono taky, je to těžký v tom smyslu, že ta žena fakt jak je pořád zaměřená na ten porod, že je úplně pochopitelný. Tak jak jsem to i říkala už předtím holkám tady, že je dobré vlastně i na to kojení se zaměřit, protože to taky není jen tak. I tohle není s tím miminkem jen tak. Může se stát, že se prostě narodí třeba mimčo, který je třeba hypotonický, že jo, má nízký svalový napětí, mně se to taky stalo, ale nevěděla jsem to a ještě třeba, když řeší maminka nějaký zdravotní problém, nejenom třeba u sebe, nebo třeba u maminka, tak pak už je to začarovaný kruh. Myslím si, že na ty informace už ta máma nemá sílu. Takže já to taky doporučuji jako opravdu předtím malinko se podívat, aspoň na ty 3 měsíce. Ale pak stejně, Peti, vlastně ta maminka, že ho chodí na kontroly k pediatrovi a ten třeba z mé zkušenosti, ten jako kontroluje, ale není to expert prostě na tyhle ty věci, mně přijde.
A většinou já jsem se setkala s takovým jako, no, to je v pohodě a však on to nějak dožene a že něco. A vlastně to bylo takový jako smetené se stolu. I když já jako máma jsem cítila, že tohle je divný a že proč můj syn třeba na tom bříšku prostě není rád a už tam fakt není rád delší dobu a už má přes 4 měsíce a není to dobrý. Takže nenechat se, co ty jakoby radíš, protože já vlastně v tu chvíli říkám, že nám běžte rychle v nějaké lektorce, jakoby instruktorce a nechte se vést expertem a nenechávejte to na jen tak prostě. Tak jak bys to, že nám to... Já, jako je to, jak který samozřejmě pediatr, ale zároveň bych je chtěla asi trošku jako omluvit v tomhle tom, protože tam je velice jako důležitý vlastně mít na to dítě čas a klid. Pokud třeba ke mně přijde maminka, tak prostě to děťátko kouká, kde je, to vnímá, že je někde jinde, tam ještě nebylo třeba, nezná mě, jo, takže já se nevrhám okamžitě na dítě, neslíkám ho, nevrhám se na něj, ale prostě povídám si s tou maminkou, to děťátko se prostě má šanci rozkouknout, já k němu ani třeba ze začátku vůbec vlastně nejdu, nechám tu maminku, ať se tam rozbalí, hračku, ať já vlastně chci na tom děťátku, aby ono samo mě ukázalo, co zvládne v takovým to jako, co nejvíc jako klidovým režimu. To samozřejmě vidím, že třeba má pěstičky, že vlastně to není pro něj úplně komfortní, takhle, že je někde jako jinde a teď já samozřejmě třeba potřebuji vyslíknout v nějaký chvilce třeba i do naha, aby jsme se podělali na bříško, nebo tý maminku to chci naučit, jak ho tam vlastně vůbec správně má dát. A takže to je samozřejmě ideální pak ta nahota, nebo aby ona i tam viděla to zapojení těch svalíků, aby jsme viděli, co je špatně, co je dobře, ale nechávám to dělat tu maminku. Tady bych právě chtěla, mám na ní třeba hodinu čas, jo, a tady vlastně si vím, jak to u toho pediatra kolikrát vypadá, frk, on s tím děťátkem potřebuje udělat nějakých dalších spoustu jiných úkonů, samozřejmě pro ně jsou, nechci říct důležitější třeba nějaký věci, jo, ale má tam řadu prostě věcí, co na těch prohlídkách má zkontrolovat a ruku na srdce mě děti třeba často brečely, prostě už jenom tím, že to byl přesně takový ten fofr, najednou si já jako si, nedivím se jim, jo, najednou se tam vrhá nějaký cizí člověk nad něj, teď s ním dělá něco, co se mu jako nelíbí, nedej bože, nějak píchne třeba, jo, nebo něco, taky si trošku myslím, že ty děti si to pamatují, to místo, kde se jim to jako stalo, naše dcera, když pak jí píchali na ušnice, jak už prostě řvala od té doby furt tam, jo. No. Takže jakmile se jim takhle něco podle mě jako ještě tam přihodí, tak, takže, no a teďka to děťátko, pokud tam pláče u toho pediatra třeba, tak samozřejmě jako mu neukáže nic, co by vlastně bylo správně, protože to dítě v tu chvíli pláče, se mu změní svalový napětí, chová se ale úplně jinak, půjde do záklonu, bude podrážděný, bude mít pěsti, jo, takže už jenom třeba ten pláč, prostě tak já jsem, jako pokud mi to děťátko tam pak začne plakat, tak se ho snažím, jo, aby jsme uklidnili, dobrý, pojďme do náruče, prostě já jako nemůžu usuzovat a pak se ptám třeba tý maminky, jak to vypadá doma, všimáš si tohodle, blabla, jo, všimni si, řekni, pak mě dej třeba vědět, protože teď se chová tady tak, ale já z toho nemůžu nic usoudit, protože to prostě není to ono. Ty doma, opravdu jako rodič je v podstatě největší expert prostě na své děťátko a pokud ta maminka mě říká, on se otáčí, otáčí se správně, nebo mě třeba ukáže, jak se otáčí, tak jí to prostě věřím, protože jako to, že tady to děťátko je teďka podrážděný a jde se záklonem, tak jasně, prostě někde jinde. Takže v tom bych chtěla právě i ty pediatry maličko jako obhájit, že prostě oni tam nemají na tu maminku tady ten klid, nemají tam prostě tu možnost a zároveň nevím prostě, jak je to možný, ale vlastně spousta pediatrů opravdu jako ten psychomotorický vývoj má tak jako fakt, co se tak nějak učilo kdysi na škole. A občas se divím fakt jako s čím ty maminky přijdou, co třeba mají dělat, co dostali od pediatra vlastně jako to už opravdu teďka ta odborná veřejnost, nějaký přitahování do sedu za ruce, to už fakt jako bych řekl, co už si myslím, že už já už si třeba myslím, že to je úplně překonaný a přesto se setkávám s maminkama, který přijdou a říkají, my jsme to dostali za úkol cvičit. Jo, to je prostě trakční test podle Vojty, který prostě jenom fakt jako ten pediatr nebo fyzioterapeut, to patří do rukou odborníka, který vlastně fakt jako zkoumá. Jak, to je test, že jo, jenom jakoby. Přesně, jo, přitáhne hlavu. To není nic, co by měla ta maminka dostat na trénink domů, jako do sedu se dítě dostane v 10 měsících věku, ale úplně jiným pohybovým vzorem. Než jako, to dělají i ženy, že jo, že to je to přesně, jako že na přímý bříšní sval, naopak, že jo, jako přes šikmé bříšní svaly. Co ještě si, nemyslím si, že to tomu dítěti nějak jako fyzicky vlastně ubližuje, ale rozhodně je na nich vidět, že jako oni psychicky ztrácejí naprosto motivaci dosáhnout potom ty dovednosti sami, protože oni vědí, že podají takhle ruce a máma je do toho sedu přitáhne. To si myslím, že jako úplně
nejvíc běhá na celý ty věci, že vlastně my něco jako předvíháme a to dítě pak nemá motivaci. My se stáváme pak vlastně polohovačem prostě svýho dítěte, no, což by nemělo být. Já bych vlastně ho chtěla jenom tak jako doprovodit. Já mu chci pomoct. Já třeba tak používám do toho lezení, říkám holkám, hele, tam prostě jakoby koukám, vím, tomu dítě z začátku ten pohyb víc ukazuju, postupně ubírám tu dopomoc, doprovázím ho. Jakmile leze, tak mám funkce líný rodič a vůbec do toho vlastně už nezasahuju, pohlídám se, z jakou nohu stoupá, klesá, ale tam už ta moje práce končí, ať už samo ono, prostě naopak, já mu to vždycky stěžuju přes polštáře, přes něco, jo, překážková dráha, to je baví v tomhle věku. A vlastně, takže jako, já si myslím, že taky dát tomu dítěti jako i prostor, jo, takže na jednu stranu, když pak ten pediatr je takovej docela jako, že to sleduje, ale vlastně dá tomu dítěti možnost, jako poprat se s tím samo, taky to není úplně od věci. Ono opravdu jako většina dětí fakt jako zvládne ten vývoj, i přesto, že třeba na tom startu není úplně to značka ideál, tak většina dětí i jako přirozeně, tím, jak to zkouší dál a dál, tak mají velkou jako šanci opravdu to jakoby dotáhnout. Takže, ale přesně jak jsi říkala, strašně záleží taky na svalovém napětí, jaký to děťátko, jak se vlastně narodí, zda bude takový pevnější, tak a třeba někdy s tím je spojená i taková povaha trošku třeba dráždivějšího miminka, a nebo jestli právě mám děťátko spíš takový hypotoničtější, což zase znamená, že je takový jakoby měkčí, a třeba naše Barunka byla spíš hypotonická a Maxik, druhý dítě, stejný rodiče, ale přesně namíchá se to prostě různě, tak on byl spíš takovej opravdu jako pevnej. Jo, takže tam už přesně tyhle ty dvě děti, i když jsou moje a máme prostě jako genetickou, stejně ta genetická výbava se nějak jako namíchala jinak a nedají se vlastně vůbec jako porovnat. To děťátko, které je měkčí, tam bude úplně přirozeně to tomuto děťátku to bude pomalej v tom vývoji. To je první informace určitě, kterou tu maminka je potřeba vlastně jí uklidnit, ale zároveň třeba těmhle s těm dětem je fakt jako potřeba trošku pomoct. Přesně. Jo, tam opravdu by hrozilo, že neprojdou tím úplně jako kvalitně tím vývojem, takže tam je to na té mamce, aby, protože to děťátko je od přírody trošku pohodář, jo, ono se jako nikam nežene, stačí mu záda většinou, jo, je taky třeba jako usměvavý v pohodě a já si jako mamka, když vlastně nebudu mít ty informace, tak si řeknu, je to jaký hodný miminko, on furt jenom leží, spí nebo se směje a nic vlastně nechce, ale to jako do jistý míry samozřejmě je dobrý, že máme pohodový miminko, ale zároveň tam je potřeba prostě potom jít do té aktivity, de facto mamka, asi beru, máš zkušenost, slíkáš a cvičíš a boky jedeš a na bříško otáčíš a vlastně to je lákáš, ruce, nohy nahoru, jo, pro zapojení prostě bříška, prsních mezilopatkových svalů a vlastně cvičíš prostě trošku jako s ním za něj, jo, lákáš. Hodně. Hodně, jako já fakt musím říct, že to bylo, že jako přesně jak si říkáš, že jsme namixovaný, tak druhý jsem to vůbec, přesně ten není hypotonický a ten první, já jsem prvního půl roku opravdu s ním držela a fakt, a myslím si, že to byla moje jako péče o sebe, protože já kdybych se nedržela to tělo, tak já bych se úplně urvala jako v zádech a vlastně já opravdu musela, ne že to dělat za něj, ale že opravdu jsem musela ho furt motivovat, hodně ho dobře, velice kvalitně ho s ním manipulovat, nosit ho tak, aby se v tom vývoji fakt jako dělo všechno správně a to by mi nikdy neřekla tady jadečka, to by prostě nikdy nešlo. U nás byla na kontrole právě jako paní, jako seš ty a bylo to u nás doma, bylo to super, byl tam čas, byl tam prostor a o tom to je, aby ta maminka byla v klidu a aby prostě věděla, že přesně když to miminko dlouho spí, tak to zase může něco značit, jo. Ale jasně, ta máma pak má hlavu takhle, že jo, ale jako stačí jeden člověk, který u vás bude, tady ten lektor, instruktor a už můžete ty obavy pustit a můžete věřit tomu člověku a vlastně jenom dělat ty věci a prostě nenechávat to na tom, že se to nějak jako samo stane. A Peti, ty jsi právě hodně zmiňovala, což byla otázka právě pro tebe, že sledují nás i maminky, které nemají jenom miminečka jako čerstvý, že jo, tak jsou to třeba i roční, tak třeba kdybys mohla jako ve zkratce říct, jako co za ten rok, jako čemu by se třeba měli úplně nejvíc jako vyhnout tomu, aby nebrzdili ten vývoj, nebo aby tam nedošlo k takovým, víš, jako, no, to znáš prostě, aby to nebylo jako zbytečný, tak aby jsme nekládli spíš překážky my ty mámy, aby jsme jim moc nepomáhali vlastně, no. Tak když bych to vzala úplně jako od těch miminek, tak tam bych opravdu jako apelovala na tu správnou fakt jako úchopy, protože to děťátko tam fakt, jak jsme už říkali, tak já s ním tam nějak velice necvičím. Tam mi jde o to, aby jsme se nějak zastabilizovali my ženy sami, prostě v nové roli i maminky. Celá ta rodina se zžije, prostě to děťátko se adaptuje, takže tam je to hodně o doteku, o kontaktu a o té správné manipulaci. Mm-hmm. A pak bych se určitě vlastně vyhnula jakýmukoliv
napomáhání, zase někdy jako moc, anebo právě, když už budeme těch starších dětí předčasně, takový to přesně, že my vlastně jim chceme jako hodně pomáhat, my jsme empatický, my víme, co to děťátko chce. A vlastně i v rámci třeba hraček, jo, zase nemusí to mít všecko jako v dosahu, můžou to mít kousek dál, může, když to dítě chci motivovat do boku, tak já mu to všecko nemusím furt podávat, já mu to dám na bok a sleduju prostě, co dělá, jo, že vlastně už jenom tím, odkud já mu dávám hračku, kam mu ji pokládám, tak už ho můžu motivovat vlastně k nějaký jako dovednosti. A pak bych hodně to viděla u těch malých dětí na to, že my jako pak máme tendenci hodně oblékat, jsou ty děti furt jako stažený, takže jako málo svlékáme a mají v celku málo prostoru na tu samostatnou hru, na to poznávání toho svého těla na podložce. Jo, tam opravdu jako ty lehačky, já to nemám moc ráda, je to takový nějaký náš, jako vlastně máme pocit, že budeme mít miminko a potřebujeme lehátko. Jo, lehátko, ne, myslíš? Lehátko, jo. Jako, jo, prostě, jo, no, jasný, no, autosedačka, no, prostě tyhle ty. Jo, vlastně s těma pomůckama bych byla velice opatrná, jako výrobci napíšou kde co, aby to prodali, bohužel, jo. Prostě, jo. Takže... Peti, promiň, ale kočárek, takový ten, jak to vidíš, to mě napadlo až teď, kočárek s těma, jak je, no, tam to děťátko, to, zadek dolů, to nechápu. Ne. To vůbec ne. Vůbec tomu nerozumím. Jak se to jmenuje, ne... Peti, tady ten kočárek, nevíš? Nevím, ale taky teď jsem o tom... Že tam prostě seděl, leží. V podstatě to je takový, jak kdyby... V podstatě něco jako autosedačka, já ti nevím, takový to je jako prostě zvláštní. No. Ale já úplně jako nejlepší si myslím, že fakt jsou kočárky, že jsme u kočáru teda, takový ty klasický, co byly dřív, kdy to dítě tam můžeš dát třeba potom na kšíry. Co může být lepšího, než když je lezoucí a sedící a ono je na kšírách a klečí v tom kočáru a ono to s ním a jede. A ono tam může klečet a může tam prostě nějak... A pérovat. Jo, tak jsem zažila. Chytí se ty korby takhle a jedem, jo, prostě čučí ven, je tam jako v bezpečí. Výraz máš úplně autentický, Peči. No, přesně, jo, je to jako mávu, jo. Takže jako co nejvíc vlastně toho prostoru a pak mě ani nevadí, že mám korbičku, to dítě mám větší a prostě vlastně jo. Tak, já poradím si s tím, jo. No, i ty sportáky, kde to dítě vlastně pak je jako přikšírovaný tam. No. To prostě si myslím, že je daleko lepší, ale já nevím ani, jestli se vlastně takový oni jsou vyrábí dneska. No ale přesně, jako opatrně na ty pomůcky, co já jako budu pořizovat i domů, jak to dítě, protože pro něj není nic víc, jako než nahota a opravdu vlastně nějaký bezpečný zázemí. Já už si myslím o toho 3., 4. měsíce věku klidně na zemi, prostě na nějakým krásný jsou dneska jo. podložky, hrací kout. Do toho bych zainvestovala, do nějaký podložky, kde si budu já, maminka, klidná, že třeba mu není zima od podlahy, my máme taky ty tendence. Ale to dítě, zkuste si ho napodobovat chvilku. Zkuste si lehnout jenom na záda. A dávat ruce nohy nad podložku, jak to dělá to dítě, s dobře teda zastabilizovaným. To jsme dělali. To jsme dělali na minikurzu. Jo, super. No, to je makačka. To je makačka. Dítě, i když čím bude víc možnost být nahatý, tím víc to bude dělat a tím zahřeje. Jo, takže takový ty naše, samozřejmě pozor na průvan, ale jinak ty naše obavy, že jsou teda svlečený, jasně, až tam budu ležet, na spánek ne, jo, ale prostě na tu aktivitu, ty boky, jo, ježiš, ty otočky prostě. No a tak tam bych si dala pozor právě na to, že to děťátko má třeba často pak už takhle, mám ho hodně, gor, když jsou látkový pleny. Teď vůbec neřeším ekologii, zdraví, jo, prostě to samozřejmě každá maminka si musí sama rozhodnout, ale teda je látkuju, tak tam opravdu fest bych jako svlíkala, protože fakt mají velký... Prostor, veď, obrovský ne, potom. Jo, teďka spánev jim tu zvedá, samozřejmě pokud jsou na zádech, takže tam bych opravdu jako co nejvíc svlíkala, ale i u těch papírovek, jo. A třeba větráme ten zadek, je to jako dobrý, ale i ten pohyb. Pro prostě nohy, ty nohy, když se můžou potkat, tak to je koncert. Jako mě, když přijde na cvičení maminka, teď to dítě má ponožky, dupačky, na tom ještě jedny ponožky. Ty na boty. V takový jako termosce vyloženě, jo. Tam je jako, kontakt, tak jako dobrý, ale jako nic. Když se svlíkne, oni to mají rádi, jo, ty nožky mají prostě ten uchopový reflex ještě, že oni pak vlastně ve finále i kopírujou práci rukou, kopíruje chodidlo, že když to dítě v těch 6 měsících pracuje tady, tak pracuje i nohama. Ty jemný svaly na té nožce a okolo kotníku pracujou, ale to dělá jenom, když jsou svlečeny. Jo, takže pozor i na to hodně jako v oblíkání, na to, že často někde mám ho odložený v léčce. Proč může ležet někde prostě, samozřejmě, pokud budu, já vím, dobře, tak jsou situace, kdy prostě dobrý, tak na chvilinku někde na nutnou, položím si do lehátka, když ho mám. Ale jinak můžu položit klidně úplně stejně takhle na podložku a nebo dobře, tak začnu přikrmovat, tak tam třeba na chvilku taky toho využiju. No a pak to jsou přesně takový ty, tam je potřeba dát si velký pozor, ta děťátko už pak je čím dál tím víc chytřejší samozřejmě, takže ve chvíli, kdy já mu stačí opravdu párkrát mu ukázat, že ho
vezmu s ním nebo ho posadím, tak tam na to velice pozor, protože prostě ty děti fakt jsou schopny pak u nás klečet, tahají prostě mamku za nohy, opravdu se to jako nedá vydržet dlouhodobě, takže vy co uděláte, no tak prosím tě, tak pojď teda. Já jsem tady měla na návštěvě, známí jsme měli, já jsem jim chtěla nějak nabídnout, když se narodil ten jejich Davídek, takže jsem říkala, tak já tam za váma přijedu trošku. A nějak se to nesešlo prostě, jo, takže říkám, dobrý nic. A pak tu nějak byli, bylo mu 14 měsíců, hezky lezl, stoupal, klesal, ale vodili ho za ruce. A taky vám, místo toho, aby si tady se mnou dala kafe, on mohl tady si zkoumat prostě světnici a jo, ne, tak on prostě u ní stál a on potřeboval, protože se chtěl někde jít samozřejmě podívat a zkoumat, tak potřeboval tu mámu, aby s ním šla za ty ruce. Úplně škoda. Jo, a vlastně ve finále to dopadlo tak, prosím tě, už si tady sedni a chvilku tady seď, já si chci vypít to kafe. Jo, vlastně rozumím tomu pohledu té maminky, že prostě to je náročný, ale prostě udělali si to totálně sami. Jako to a navíc tyhle ty děti, které my takhle pomůžeme, tak jednak, jak už jsem říkala, ztrácejí motivaci to dělat sami. To je úplně jedna opravdu jako věc, to fakt tam na nich jako je vidět. Mm-hmm. A druhá věc je ta, že my vlastně se stáváme polohovači toho děťátka a to děťátko, opravdu, když to můžu sledovat, tak ty děti ve finále jim daleko díl trvá, než do té dovednosti se pustí sami, než začnou chodit. To není vůbec o tom, že když to děťátko ve 12 měsících chytnu za ruce a mám pocit, že ho jako v tom doprovodím a naučím ho to, ukážu mu to, takže ono se pustí daleko dříve. To je přesně naopak. To dítě, pokud si ten stoj a tu rovnováhu, tu koordinaci pohybu vlastně jako neprojde samo, tak ono prostě se pustí daleko díl. Takže vy si to vlastně pak uděláte na strašně dlouhou dobu, že doprovází a potom to fakt otravuje. Že to dítě musíte mít, že furt mu musíte být někde za zadkem a že pořád s nimi, že si samo prostě není schopný udělat krok. Takže na to bych byla velice opatrná, potom na tohle doprovázení, kde my to myslíme dobře v tom začátku, ale musíme si uvědomit, že to je potom doprovázení na půl roku, jako v chůze. A ty děti brkají do schodů, běhají třeba nešpatně, špatný stoj na jedné noze, dlouho jim to trvá, prostě potom, protože oni opravdu tu rovnováhu si neprošli prostě sami. Měli tam to rodiče. Co další bychom mohli rozvědět? Co se stane, když já ho chytím za ty ruce? Že jde do retrakce ramen, že je v zapažení, že přenese těžiště váhy úplně jinam, že chodí po špičkách. Vlastně něco, co my vůbec v tom vývoji nechcem podpořit. Takhle bychom pak vlastně jako mohli pokračovat i jako dál, že co my tam jim jako děláme. No. Takže si myslím, že by to mělo být takový, že mám informace, dělám to prostě hrou, dělám to zábavně, aby to bavilo i mě, aby jsem z toho nebyla úplně ty vogo, jako na prášky. Určitě ne, každá ta maminka, přijde nám to vlastně s těma dětičkama, že fakt jako to naskočí, ta péče o to miminko. Ale myslím si, že je fajn nějaký informace mít, to děťátko rozumně jako doprovázet a potom právě některým těmhle těm věcem, aby jsme fakt věděli, že jako tohle co si nechceme udělat, tomu se jako chceme vyvarovat. Opravdu takhle, abych já byla nějako polohovač svého děťátka, to prostě nechci. Takže vlastně to je takový pomáhátko, škodítko, jakože opravdu, to je jasný, ale ta máma, jako ještě když je taková jako do toho citlivě, že jo, hodně všechno je takový přes ty emoce, tak jako fakt jako je to těžký ze sebou jako vyhrát ten boj jako a nechat ho posadit. Ta máma musí být malinko krkavčí matkou, aby tam bylo takový to fakt nechat to dítě samo. Já to vidím jako versus ty mý dva kluci, jo, jak ten první je na mě opravdu ve všech směrech takovej víc fixovaný, závislejší. A ten druhý, jelikož úplně jiný svalový, jako teď je to všechno jinak samozřejmě, ale co se týče těch svalů, tak opravdu on je úplně jiná postura. Ten první je po mě postura a ten druhý vlastně opravdu má plně jiný postavení a všechno jelo samo od sebe opravdu dobře, pod tím, že já jsem teda kontrolovala, jako jestli to jede dobře, tak bylo to v pohodě a on měl opravdu méně potřeby ke všemu, ale úplně jako ke všemu. Takže to jako já můžu říct ze své vlastní zkušenosti, to jak to je, jo. I spojený s tím, že vlastně ty už tam máš i to druhý miminko nebo děťa, o který se staráš, takže přesně ten jako či sourozenec už na něj není přesně ten čas a on musí víc sám prostě do toho i taky jít, jo, do těch obratů a všeho vlastně, protože ho někde položit, když tam s tím čurat, jo, něco prostě, takže už tam, a to, je, a to tak neřešíš. Je to vlastně to dobře. Není to o tom, jo, že jsme si toho dítěte vlastně jako nevšímali, jo, nebo tak, ale je to o tom, že my vlastně, ale pak zas už máme i radost, co se mu povede, že to udělá dobře, že prostě je, hele, ruce, nohy jsou nahoře, a šup, překulí se na bok. Jo, a jsme jistější. Jsme jistější, no, máme z toho pak jako radost, že to je
dobře. Kolikrát ty maminky fakt jako se setkávám s tím, že my už se přetáčíme z bříška na záda. A říkám, jo, to je skvělý, a kolik teda tomu děťátku je, jo, a já zjistím, že třeba 2 měsíce nebo 3, jo, takže už tam mám takový, říkám, aha, jo, protože to je velice těžká dovednost otočit se z bříška na záda koordinovaně přes prostě krásně podstrčenou tu ruku, udržet to, nebouchnout se do hlavy nikdy, že jo, tak, takže tam pak přijdem na to, že vesměs je to opravdu jako přepadnutím, těžká hlava, záklon, jo, to dítě přepadne a prohlí v zádech a vůbec to nemá nic společného s tím, že jako se otáčí prostě z břicha na záda, no, takže a my z toho, jo, prostě někdy pak mají z toho radost, slavěj to, že tam je ta otočka, ale to v podstatě s tím vlastně nemá nic společného. Takže jako tak nějak rozumně, ne, jako nebát se toho, ale zároveň, aby mamky věděly, že to může být prostě skvělý, vlastně když ty informace mám, to dítě doprovázím, tak fakt si myslím, že to je pak pro nás i takový smysluplný, no. Jo, Peti, to, já myslím, že to krásně završuješ, protože to je vlastně jako se vším, že nemůžeme my být expertky na všechno, to nejde prostě. Ani na to tělo svoje, prostě to nevíme, že spousta, že nevěděla vůbec, jako jak se třeba ani diastázu změří, vůbec kde to je, co to je, jak pánevní, no to jsou všechno tak strašně jakoby komplexní věci hloubkový, že to nemůže ta žena po sobě chtít, aby jako všechno u ní jako probíhalo prostě super, u děťátka super, prostě nechat se obklopit tím týmem a opravdu si aspoň jednou nechat prostě pomoct, malinko nasměřovat a pak jako to se tak strašně uvolní, to napětí vlastně v té mamince a pak i v tom děťátku samozřejmě, takže nechat se prostě obklopit a Peti právě to jsem má strašně ráda, že jsi v tom kurzu, protože si myslím, že to prostě jako k tomu jako plně jistě patří a ty máš ale právě teďkom budeš rozbíhat, že jo, minikurs, tak tomu řekně, protože tam zase se budeme teda věnovat tomu miminečku, že jo, do 6 měsíců. Tak jestli by se ženy nemohla pozvat na ten minikurs. Určitě ráda, jenom se trošku vrátím. Přesně tohleto veru, to je prostě fakt svatá pravda. Říkám to i maminkám svým, prostě tady, nebo ty, který mám takhle v mém okolí, že opravdu je jako super, pokud si najdou, ať už to bude laktační poradkyně, nebo budou vědět, jak ty kamarádky, která prostě jak to má, komu já můžu zavolat poradu a obklopím se lidma, který vlastně my jsou nějakým způsobem s nima souzním v těch názorech a jsou mi sympatický a věřím jim, třeba mám tam i tu důvěru, protože si myslím, že jedna z největších věcí, ale opravdu jako zavádějících je to, že já jako mamka si sednu ke Google a vygooglím nějakou diskuzi a v tu chvíli prostě, ať už to bude kojení, vývoj, moje zdravotní potíže nějaký, takže to je úplně totálně, jako že už fakt ta mamka má fakt tu hlavu takovouhle a ve finále to skončí tak, že to prostě vypne, křápne s tím a řekne tak a prostě nebudu dělat nic vlastně. Ano, prostě, to je to odevzdání. Nevím. To je takhle, nevím prostě. Nevím, nestihnu to nikdy, prostě tak, to je moc. Tak se na to radši vykašlu. Takže, to je velká škoda. Určitě je fajn mít buď to ve svém okolí, nebo přesně takhle někoho trošku vytipovanýho, koho se můžu zeptat, s kým tak jako souzním, s kým se nechám províst. Já se taky nechávám v podstatě provádět zase jinýma odborníkama i třeba v rámci teda svýho těla, nebo prostě pokud budu řešit něco se svýma dětma, jo, tak nebudu to hledat na Google vlastně, ale půjdu prostě to řešit jako k nějakému člověku, kterému důvěřuji. Takže to jsem chtěla jenom dodat, že s tímhle souzním úplně, že v dnešní době totiž těch jako přehršle informací je dobrý jako se v tom nějakým způsobem jako se z toho úplně nezbláznit. A mám teďka minikurs, poběží od 24. května a bude to zaměřený právě na dětičky od narození, tak jako v uvozovkách, jo, ale v tom prvním půlroce života se tomu budeme věnovat tam. Od pondělí do středy tak mám naplánovanou vždycky takovou kratičkou lekci cvičení, ale nebude to vůbec žádná jako ucelená lekce, prostě tak nějak to ochutnáme, jak vlastně to může vypadat, když my zapojíme do toho pohybu, třeba právě ještě i říkanky, dotek, mazlení, kdy to děťátko, já s ním třeba chviličku si jako cvičím, ale pak zároveň ho chviličku pohladím na podložce, uklidníme to a zase třeba se chvilku tomu můžu věnovat potom, takže bychom si tam, budu ty lekce mít pro děti, tak nějak řekněme, 3 měsíce, 5, 6,
podle věku to malinko udělám, protože v každém tom měsíci my se chceme věnovat trošku něčemu jinému, takže je to i pro mě takový náročnější to nějak jako uchopit, takže jsem si to takhle trošku rozdělila a ve čtvrtek bych právě chtěla, aby jsme, protože já mám moc ráda, ještě když se to spojí, právě i jako ta aktivita, zase i s tím odpočinkem a dotekem, a dělám i masáže dětí a kojenců, masíru i svoje děti, občas teda už jsou velký, že Barčo už bude 13, 11, maxikoj, takže jsem tam, se ještě tak jako namasírujeme i doma a masírovala jsem je, já nevím, když jim byla asi o 3 let, protože já jsem hnedka ještě úplně ten kurz jako neměla. A je to moc fajn jako ten dotek a vnímám to i těch miminek, že právě přesně my chceme jako i tu motoriku, ale i tu psychiku malinko, tak jako i leckdy uklidnit. Takže třeba právě i v těch masážích mám tahy, které jsou, nebo máme tahy, které jsou aktivizující to děťátko, které jsou uvolňující, přesně jak jsme se bavili, děťátko hypertonický, hypotonický, volím jiný tahy masáže, u děťátka hypotonického, který je takový línější, tam ho aktivuju. To děťátko, který je víc takový napnutý, já ho za tou masáží můžu krásně sklidnit, protože ty děti bývají takový rychlý, akční, takže já zase tady u těch dětí vesměs hodně doporučuji právě masírovat, protože my chceme je i učit, že jako pozor, taky se zastavíme v tom dní, nejenom furt takový prostě dopředu. No, takže již ten na ten čtvrtek jsem pak nachystala ještě masáž nožiček, že maminky naučím a odpoledne si pak právě dáme nějaký informace, no nějaký důležitý informace, prostě to, co je vlastně jako v tom vývoji, taky nějaký 3 důležitý věci, který bychom prostě měli vědět, co bychom, jako, na co bychom měli pamatovat. Takže to pak dáme si takže ve čtvrtek takový povídání na závěr vlastně. Takže to bude od pondělí do čtvrtka, je to zdarma, takže maminky můžou, budu ráda, když třeba je to oslovilo, můžou si to vyzkoušet, jak to leckdy opravdu to děťátko, když tomu prostě přidám k tomu cvičení nějakou básničku, písničku, udělám si to hravý i pro sebe třeba, zábavný, tak je daleko víc to má jako efekt, no, takže si můžou mamky takhle doma zpestřit denní režim, pokud... No, jo, ale já myslím, že když je tam nějaká linka s tím děťátkem, že to mě to teda hodně uklidňovalo, když jsem už jako věděla, co můžu dělat, jo, že já jsem taky na začátku to trošku pustila to a pak jsem se teda hodně rychle nahodila, protože už jsem věděla, že jako musím, takže jsem si říkala, aha, tak tady fakt to nepůjde jako samo, ani náhodou, ale hrozně mi to motivovalo a vlastně to strašně bavilo se do toho položit. A vlastně stejně, jak jsi říkala, že je tam ta aktivita, je tam potřeba i nějaká péče, to mám i teď s těma ženama, že taky jsem jim tam dala v podstatě nějakou jako aktivitu, ale zároveň je tam i masáž, přesně masáž, obličej, nožky. Prostě to nejde, aby furt ta žena byla jako se rozdala pro všechny a vlastně sama sebe vůbec jako odsouvala. Ono to tak jako na začátku asi děláme úplně všechny, to prostě na je takový jako běžný. Máme talent. Máme na to největší talent. Nějaký snad vrozený od přírody, jo. Ale se obětovat na všechny strany. Já si myslím, že pak asi i zpětně na to víc a víc přicházíme, že jako maminka je prostě na prvním místě v podstatě, protože ve chvíli, kdy ta máma je fakt jako opečovaná, zadotovaná, bych řekla, jo. I tak zazdrojovaná, no. Nezazdrojovaný rodič je nasranej rodič. No, tak tu chvíli vlastně může fungovat pro všechny prostě okolo a může to být přesně takhle jenom, že se zastaví s tebou chviličku a buď to si zacvičí nebo si dá prostě nějakou tady masážičku, cokoliv a může to být chvilka v tom dni, anebo protože já se vlastně snažím ty maminky, to není jako o tom, že teď se rozhodnu a jdu cvičit, jo, že vlastně jako tak, teď tady máme teda pojď, tak teď vstal, tak pojďme tady půl hodiny, teďka budeme dřít. Ne, já se snažím je naučit, aby to měli v průběhu toho celého dne, aby vlastně už se zamysleli nad tím, jak to dítě zvedá, jak ho pokládají, co já mu ukazuju, jak já v tom pohybu ho doprovázím, jaký pohybový vzory mu předávám, už tou svojí péčí. Ale ona vlastně, ta maminka, to může dělat takhle stejně sama se sebou. Už vlastně s tebou se může zamyslet nad tím, jak vstávám z té postele, jak to děťátko zvedám, tak nejenom z pohledu toho dítěte, ale i z pohledu sama sebe. Jo, jdu tam do toho předklonu s těma kulatýma zádama, zvedám takhle blbě ty tašky nebo autosedačku, nebo prostě si tam na to vzpomenu, jak prostě se mám vůbec já postavit a jak to děťátko mám chovat. A už vlastně může ta maminka cvičit v průběhu celého dne. To si myslím, že je na tom velice jako cenný. A co se mi líbí u těch online, já vím, že jakoby leckdy, veď, bychom tam chtěli mít ten fyzický kontakt, že bychom třeba malinko tady, hele, něco, i taky opravit občas ty ruce toho rodiče, ale zase skvělý, že vlastně ty mamky se k tomu můžou furt vracet. To bych taky řekla, že je vlastně skvělá věc, že
ten čas, teď tady mám tu lekci a teď to tady musím prostě stihnout, ale dobrý, mám to tam a prostě v nějaký chvíli, samozřejmě v tom začátku je potřeba tomu nějaký ten čas věnovat, pustit si to, když prostě to jde, ale vlastně pak už já zapojovat, že do průběhu dne prostě tohleto, když se to naučím a už si jenom na to můžu myslet, no. No, tak Peti, ty jsi to přesně řekla, jakoby takhle to byl ten cíl můj soho minikurzu, aby právě nečekali na ten čas, kdy jako ten manžel jim to dovolí jít si zacvičit, opravdu jako, že to takhle nemusí vůbec být, ale aby to vnímali, že to může být od probuzení, už jenom tím, že se prostě, aby ví, ale oni to neví, že jo, oni neví, že můžou prostě si pokrčit nohy a že si můžou někam jako prodýchat to bříško, ten příčný břišní sval, vstát přes ten bok. A proč to je, že šikmý břišní sval nám zceluje prostě diastázu. A to už je jedna věc za druhou. Krok tam do koupelny, krok tam zvednutí děťátka a jedu celý den. A v podstatě fakt vydělám celý den vaření. No. Takže o tom to je a jasně, na začátku tomu člověk musí věnovat nějakou energii a poslechnout se to, ale vlastně to je ten cíl, jakoby fakt jako s touhle motivací se mi ten kurz dělala opravdu, aby byl jako co nejvíce praktický a myslím si, že to ty máš úplně jako stejně udělaný, že to je super, že prostě, protože vím, jak my máme prostě uvažujeme a že opravdu si nechcem prostě věnovat ten čas moc, prostě jako chcem, ale jsme vyčerpaný, takže... A další věc je vlastně, že to není úplně o tom, hele, tady prostě si to pust, ale ty maminky pořád mají na koho se obrátit vlastně, můžou se zeptat, jo, vám k nějaký posílají, prostě jsme domluváme skupinu, komunikujeme tam, posílají mě třeba případně videjka, samozřejmě, a myslím, Veru, možná asi taky prostě občas, jo, řeknu, hele, jo, teď jsou ta mamka daleko, nemůže třeba dojet, říkám, hele, tohleto, prostě pokud vím, že to takhle nějakým způsobem nejsme schopní přes tu obrazovku jako dát, tak tam prostě třeba taky řeknu, říkám, hele, zkuste se podívat v okolí někde a běžte se poradit, jo, třeba to nic nebude, ale já se na to děťátko nemůžu prostě sahnout a tady to už se mně třeba úplně nelíbí. A v podstatě ale ta mamka jako vděčná, protože vlastně by na to vůbec vlastně jinak nepřišla. A mám třeba i hodně zpětný vazby teďka mamky a píšou mě, že skvělí, že byli na fyziu třeba a že vlastně jim tam řekli podobné věci, anebo že třeba dostali ještě jeden, dva cviky navíc, ale vlastně je pochválili a že se jim to krásně i doplňuje vlastně s tím, s tou, protože přesně je to taková ta praktická část, že jako ty můžeš jako 4x denně 10 minut s tím děťátkem cvičit, ale ty si pak 23 hodin pečuješ, jo. Takže to, když se propojí, stejně tak, jako když ta maminka taky může cvičit 10 minut na podložce cíleně, anebo to může zapojit do svého celého dne a může se zamyslet, já nevím, jestli třeba jestli bys viděla vhodný, já jo, tak nechci, nevím, jak to tam úplně je v tom kurzu, ale třeba jenom to, že si třeba začne tím, že se bude zamýšlet nad tím, jak stává z té postele, nebo jak si sedá na gauč nebo někam a začne těmahle drobnýma věcma. Pak třeba teda, jak zvedám to děťátko a začnu to jako nakulovat, protože zase věřím, že když se sejdou ty informace, že jo, takže taky to může být takový jako ty vogo, tak teďka začátek. Jsem zjistila, že dělám všechno blbě. Jasně, určitě. Je potřeba se někde jako odpíchnout, jo, ale na tom musím začít stavět, no. Přesně, jako prostě od základu. To mě jakoby nebazírovat na to, nechtít po sobě, přesně jako když nemůžu poporu dělat sklapovačky, prostě to je snad úplně nejhorší, jako co může pro to tělo dělat, poporu nebo prkno a tak, tak to nemůžem ani potom miminku, prostě všechno má nějaký svůj čas a vlastně krok za krokem. Myslím, přesně jak i ty, víš, když ta maminka vlastně vykopírovala i ty pohyby toho děťátka, jestli byste tam teďka cvičili 3 měsíce, rozumíš, ruce, nohy nahoru, tak vlastně i ta maminka se může inspirovat těma pohyby. A může si lehnout a může v podstatě všechno kopírovat. No, oni to fakt, jako když to ví, tak fakt přesně jako ukazovat si to spolu. Teď to je vlastně, to miminko jenom leží, že jo, takže jako kdyby 3 měsíce nedělala to, že by vedle něj třeba jako ležela, když by bylo v pohodě, že jo, tak jako neuvěřitelný, že my vlastně můžeme znova projít s tím vývojem, s těma dětma, to je úplně, a ono to tam furt je, podle mě v tom mozku tam pořád ten pohybový vzorec někde je, ale my už jsme ho bohužel jako zalepili blbejma pohybovýma stereotypama díky prostě dospěláckému životu a školám, no, takže... A pak hodně taky takový to, myslím si, že furt to všecko jde, přesně jak jsi říkala, a pak takový i ten zlom i toho, kdy my třeba přijdeme, já nevím, jaký máme každý samozřejmě zaměstnání, ale ve chvíli, kdy třeba přijdeme někde do kanceláře a sednem si tam, tak tam si myslím, že pak se to taky hodně projevuje za nějakou dobu, že mám to sedavý zaměstnání a to tělo jsme celou dobu jako šidili malinko, takže tam se nám to může taky projevit, no.
Určitě, Peťo. Já myslím, že jsme všechno řekli, že jsme to řekli zase víc, než jsme chtěli. A zbytečně bonusu prostě spousta informací. No, to jako, takže... my bychom s Peťou mohli mluvit prostě hodiny, protože máme úplně stejný jako základy a vlastně ten vývoj, já to beru jakoby na maminky a Peťa to bere rovnou na miminka. Ale je to vlastně tak, takže jsem strašně ráda, že Peťka je součástí kurzu a já mám když tak potom ještě nám pod video odkaz na ten minikurs Peťky. A takže Peťko, ještě jednou moc děkuju za tvůj čas a budu se těšit zase na nějakou další spolupráci, protože věřím, že něco vymyslíme. Děkuju za pozvání a přeju vám krásné chvíle s našima dětičkama. Tak ahoj. Ahoj.